absolútne páli. Ale použije sa z toho voľva už dosť. Tu by mohli doprdovať. No. Aby si bol musel pritišiť prasa. Co? Ty bol musel pritišiť prasa. Co? Tu vezmeš to ako vážne, že? No tak sa, no. Prostý aj švedská ocel. Nechá po týhle tisečky môžu krachovať. Máš tiško sa oblíbenosti. Spolehľadá to je, dokud to nenačal kurvy, teďka musel to bude, ty vole. A když to nebúráš, tak se ti stane maximálne to, že si rozbíješ nos. Dozadu, protože má zastarané zadní okno. A co bude těch cyklistů? Ale hodně teda. Čo? Ty vole, německé. Thank you.
Hej, tak to už je moc, ale... Ty vole, stupí do kretína. Idiota. Fakt, co to je za lofasa to? Tak ať se uhne, když to nestíhá. Ale on jako docela ohrožuje ostatní tím, dost. A tady jdeme ten takový. Robit tak nemůžeme, jak se ještě zbláznil z toho cyklisty. Robin, můžeš ty mě, ale... No, vylepeš si pistu a spodnu ti tam. Můžu se taky připravit. Ale jeď. Debil je jen zastraný, vole! Kurva, normálně bych vystoupil, vole. No. Pachá to na to, jak stáhni se. Debil, no. Tvoje máme volno před sebou. No to ti by nerobovalo. No jo, to je na vystupování z auta vždycky. Ne? V Rusku by dostal přes zubu. Kalašníkovým potřebu. Jo, stál kalašník. Dobré, zpráva. Věď, věď! On zahodil se Kristu, teďka. Oj. Tak, to je vždy. Moc potečil kolouč. Co? Ale už zatrhla pneumatika, no. Ten ještě jede přes 13 na to se, no. Oh, ty vole! Tak to jo! Tak to jo! Máš to natočený? Jo, mám. Tak to jo. Tak. Tam má místo, ne? To je tak měkký, nebo co? No jasně, spíš se tam debile ještě. Ten to tam stříhne mezi nimi, ne? To je, už si teda zmyslel. Jak je místo, tak musí ze 3-4, víš co? Se počkám. No, vidím, že chytně ze spodu. Pak má to bábo, jo? Zatem má tam. No, tak jako bude muset na toho dělat hodně. Tam se to. No moc si nenajíždí s tím autobusem teda zrovna. On má rejt. Jo, má. Má dvojkolku a je má blízko kola, jo, sebe docela.